jsem v druhé půlce. Jsem v druhé půlce. Fajné kvítka tu mají. Jmenuje se to oranžely. Nějaké jezero. To je bomba. Jaká barva. Jsou barvy. Tady jsem poprvé teče. Je to snadné. Bylinková zahrada. A smrdí tu jak tchouř. Čau, Kynika z Ostravy. Všetci tu přijeďte do Raduně, je to u Opavy. A je to dneska výjimečně pěkně. A neprší. To je ale květ.